Tak, další jdou. Tak, teď rozšířím ten slow field, teda na ty poslední dvě, co mi tady zbývají. A půjdu teda dál, pač samozřejmě, jak jste si mohli domyslet, čím víc jsou nepřátelé odolní, tím víc, teda tím dál, můžou projít. Čili je tu ten problém, že už třeba sem by se mi mohli dostat. Takže sem naházím... prodám zpátky tuhle a dám sem ten scatter. Sem dám Gatling a sem si dám televator. Vím, že ho mám tady, ale není to zrovna ten televator, který potřebuju, protože tenhle ten... jezdí, no. Ale to nevadí. Bohužel nemůžu stavět třeba protivzdušný na tyhle ty Gatlingy, protože jaksi ten blok už je obsazený těma Gatlingama, takže nemůžu. Tak, tady ještě musím nějak upravit tohle, aby... Tak. Se moc nepovedlo. Tak. A už zase nemám ty. Takže, startujem. Tohle bude další video, páč. Možná to bude na více kusů. Páč, vám chci ukázat celou tu misi, páč. Tahle hra mě hodně baví, opravdu hodně. Tower Defense mě hodně baví, protože... Já nevím, prostě mám rád. Možná je to, jsem naučený díky inženýrovi z Team Fortress. Vidíte, a už mi procházejí. Překonali první linii a už procházejí. Takže, no damn it. To stavění sentry a tak dále mě baví. Málem jsem spadnul ze světa. A tady mi ty procházejí a to se mi vůbec nelíbí. Damn it. Tak. Tak, dobrý. Naštěstí granáty to jistěji. Tam mi ještě jde ten chodec. Sakra. Nemůžete zemřít v téhle hře, což se mi líbí. Můžete třeba spadnout, můžou vás třeba nepřátelé skopnout z okraje světa. Ale nemůžete, nemáte žádný životy, čili nemůžete zemřít. Tak, tohle bylo sice těsný, takže budu muset rozšířit Gatlingy po celé mapě. Jinak mi budou také veselé procházet dál. Tyhle ty další, ty nebudou zas takový problém, páč, to jsou běžci, ale na to, aby se mohl, jsou rychlí, jsou asi nejrychlejší z celý ty, ale na pořádný rozeběhnutí potřebují prostor, čili potřebují nějakou rovnou cestu. Takže proto jsem jim tam nahoře, hlavně tam nahoře dal to menší, ten menší labirint, aby, no labirint, pár zatáček, aby se tam prostě nedostali. Čili tady dám, rozmístím teda další Gatlingy, páč, tady jsou hodně potřeba. Jako první dám tady. Jak si už můžete určitě domyslet, tak tahle hra se... je daleko těžší v dalších misích, protože přijdou na řadu i létající nepřátelé, kteří můžou být zatracený problém, protože když, jak jsem říkal, je to daleko těžší... sakra. A když máte, můžete mít třeba úžasnou obranu pozemní, ale pak může přijít jedna létající vlna a je to v háji. Protože jsou tu, myslím, tuším, že tři typy létajících potvor. Jedna je takový, dalo by se říct, pterodaktyl, který lítá sice rychle, ale stačí jedna rána a je dole. Další je taková, dalo by se říct, moucha nebo něco takového, která jakoby tak kmitá, by se dalo říct. Neletí přímo, ale kmitá.
Ale taky stačí dvě, tři rány a je po ní. A pak jsou tady gastropodi, nebo jak se jmenujou. No tohle bude lehčí vlna. Nebo jak se jmenujou. A ty jsou sice taky lehčí, nic moc nedělají, ale většinou jsou v hodně velkým houfu. Ano, stačí málo mobů na to, abyste natáhli bačkory v téhle hře, protože, no tamhle už mám všechno. No, slowfieldy bych tam mohl dát. Je tu místo na slowfieldy? Není, dammit. Ale tady určitě bude. Páč ty lítající vlny můžou být hodně velký problém. Páč všeho všudy jsou asi jenom dvě, tři věže, které můžou zasáhnout létající cíle. A samozřejmě vy se snajperkou. Můžete se třeba domluvit s vaším společníkem, že třeba vy pojedete čistě na věžičky a on čistě na zbraně, takže nebude vylepšovat zbraně, teda nebude zdroje plácat na věžičky, teda plácat. Věžičky jsou důležitý, věžičky jsou důležitý. Tak a teď tady přišel tady ten. A tohle nemám rád, to jsou Big Walkers a ty jsou sice pomalý. No pomalý, teď zpomalý, protože mu dám tady ten slow kill, co mu dal. Ale můžou, ale mají strašně moc životu. Prošel první linii a tam mu prakticky nic neubrala. Musím si vylepšit ten rocket launcher, protože tohle bylo špatný. Tohle bylo špatný, syň! Tak. Tohle jsou prostě tankové, které vám projdou, ať chcete nebo nechcete. A já to nechci. Takže se budu snažit co nejvíc, aby se tak nestalo. I když jak vidím, se to asi stane. God damn it. Tak. No tak zhyň, prosím! Má asi tak 50 HPček a už je skoro v cílový rovince. God damn it. Můžeš zhebnout třeba? Udělal bys mi tím hroznou radost. Nechoď tam! Nechoď tam, vidím tě. Nechoď tam! Damn it. Takže mi prošel do jádra a momentálně mám o 10% míň. Takže tam nesmí nikdo projít. Ty procenta se snižujou, samozřejmě podle, záleží na to, jaký typ vetřelce to je. A já si teďka vylepším Rexe, protože chci, protože Rex je úžasný a protože proč? Jdou s ním dělat rocket jumpy. Budu muset rozšířit tady to, sakra. Jakmile rozšířím tyhle ty slowfieldy, tak začnu upgradeovat ty první sentriny tady ty. Tak, a jak si mohli všimnout, vylepšil jsem si v Rexe a mám v Rexe, to je zase jiná hra. Rexe a mám vojenou raketu víc, což není sice moc, ale no, teď už mi krásně procházejí. Takže tahle ta první rovinka už není tak hrůzo strašná jako předtím. Naštěstí není jediná na téhle mapě. Takže by neměl být takový problém je dostat, ale mohli by už taky chcípnout. Líbí se mi, že jsou takovýhle klasický mapy, by se dalo říct. A pak jsou mapy, kde máte danou jejich cestu, takže už záleží jenom na vás, jaký věžičky tam, jim tam nastrkáte.
do cesty. Tenhle ten... No, vezmu třeba ten toho Vrexe. Proč tomu říkám furt Vrex? Tak, ten to dostal přímo... No, nevím, jestli má do nos, ale... No, kašlu na to. Tak pojď, tak pojď, tak pojď, tak pojď. Tak pojď. Pojď, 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 pojď. Zemřel. Tenhle taky. Tak je to do... Rex, tenhle ten Rocket Launcher, je DLC, ale ne placený. Sanctum má několik typů DLCčka, jedno je placený, jedno neplacený. Placený jsou většinou třeba mapy, jenom. A myslím, že dvě ty, tuším, že dvě věžičky. Což není zas takový problém. Protože opravdu tahle hra se dá dát i s normálními věžičkama. Já jsem si koupil balíček díky Summer Sale, takže tam dalo by se říct z první ruky. Tak, vylepším si zbraně, asi nepotřebuju, vylepším si je příště, počkat, podíváme se, co nás čeká v další vlně a už jsou zase tyhle ty. Aha. OK. Takže začneme vylepšovat tady ty. Jeden, dva, tři, čtyři a ještě máme na jednoho, tak dáme. Nemůžu místo toho vylepšit tady toho? Ne, nemůžu, protože to stojí daleko víc. Tak vylepšíme tohle. OK, takže tak 14 si necháme na příště. Takže teď mám jaksi daný bludiště, docela i vyzbrojený. Ale teď budu muset začít vylepšovat, protože jak jsem říkal, nepřátelé budou daleko tuší a nebezpečnější. Jo, už jdou. Fuj, já jsem select to bylo, já jsem se šlápnul na ten slow kill, čili to zpomalilo hudbu. A všechny efekty, takže... Co kdyby se třeba zvinuli? Tenhle ten Rex je hodně dobrý s kombinací s třeba s tím, s tou deskou, na kterou když nepřátelé šlápnou, tak dostávají víc damage. To jsou pak úžasný grády, protože ta deska se dá samozřejmě taky vylepšila, stejně jako slow field a prakticky každá věž tady. Čili základní přidává asi nějak o 30% víc damage. A pak to může jít na 50, pak na 75, pak i přes stovku, takže na konci můžete dávat třeba o 200% damage víc. Ale je tu samozřejmě problém s tím, že zdrojů není zas tak moc. Můžete samozřejmě, tohle můžete hlavně dosáhnout třeba v multiplayeru, teda v co-op multiplayeru, kde máte k dispozici samozřejmě těch zdrojů víc. Tak. No. Jsem omylem vylepšil tam jednu. No to můžu vlastně i tamhle ten. A já jsem si chtěl vylepšit sniperku. Ne, už jsem si ji vylepšil. Zapomněl? Tak. Ceny vylepšení se nezdají tak příšerný, akorát je tu jeden problém, že se zdvojnásobujou. Čili základní Gatling mě stál 10 a vylepšení 20 a další vylepšení by stálo už 40. Čili takhle to může klidně stoupat až do nekonečna. Teda ne do nekonečna, myslím, že do 6. levelu. 6. level je tuším, že maximum. Takže, co máme dál? Mám tady ty tanky a ty malinký potvory.
O malinký potvory se tolik nebojím, ty vyřídím když tak potom, ale první musí jít k zemi. Ty tankové. Nedá se svítit. Jsou velmi odolní. I bez štítu. Tak. Jak si můžete všimnout, tak jim začne zářit břicho a podle toho tím je vlastně ukázaný, že nabíjejí zase zpátky ten štít, takže musím je dodělat, ups, než to všechno bude, než si zase ho nabijou. Teď jsem minul a byl metr přede mnou. Já jsem špatný se snajperkou. Tak, nejdou. Tak, tady ti srazím štít, sorry, je to moje práce. Exterminate, exterminate! Tamhle mi jeden prochází, ne na dlouho. Tak. Líbí se mi, že můžete ty věžičky i kombinovat, čili není daný třeba, že je hráč, který zahajuje hru, že nastaví věžičky, ne, můžete třeba mít celý arzenál všech věžiček na poli. Můžete si vlastně ty věžičky rozdělit mezi sebou, kdo bude mít jakou a tak dále. A to záleží i na zbraních, třeba kdo je dobrý se snajperkou, tak si ji vezme. Kdybych tady měl někoho dobrýho se snajperkou, tak si vezmu tu shotgun, tu brokovnici. Tak, tohle už, no tady to vylepším ještě. Teď půjdu dál. A vylepším tady ty další videa. Tohle videa? Blá! Tak. Dva. Tři. Čtyři. Ano, teďka dělám video, ale... Nedělám video o videu, dělám video o hře. Vylepším si Rexe. Ať se to vám líbí nebo ne. Tak, začneme další. A pryč z toho Slowfieldu. Dobrý. Asi jediná nevýhoda u tohle Rexe je, že musíte, stejně jako u sniperky, musíte vypálit všechny náboje, než se můžou obnovit. Ale je to podle mýho lepší, než kdyby vám došli úplně. Bože, můj tech je! Tech tu je! Rexy. To se mi líbilo, tak ten Rex má naváděný rakety. Pokud zmáčnete pravý tlačítko, tak to zacílí ty mimozemšťany a vypálí to několik naváděných raket, což se mi strašně líbí. Shotgun má třeba, že vám to sice zpracuje všechny náboje, kterých není v té shotgun, alespoň ne v základní moc. Bez upgradeu, ale potom může vypálit velký. Potom může vypálit velký. Tady procházejí. Oni procházejí dál. Můžou vypálit potom velkou ránu. Což je hodně dobrý podle mě. Ale jo, mohli by stehnout taky už třeba někdy. Třeba hned teď. Já vám dám. Tak, tenhle ten. OK, jo, dobrý, tak nám jde sem ten Big Walker. Na toho jsme se všichni těšili. Tak. Vylepšovat Slowfieldy. Ano, můžu vylepšovat Slowfieldy, ale moment... Sakra, jsem spadnul do díry. Ale momentálně je lepší investovat do... Hlavně když jsem teďka single playeru, tak je lepší investovat do věžiček. Samozřejmě můžete se domluvit, že... Jeden bude vylepšovat tohle, druhý tohle, třetí to, tamto, ale pokud jde o single player, tak mám lepší zkušenosti s tím, že
investuju do upgradeování věžiček a když jsou třeba už všechny na třetím levelu, tak vylepšuju slow fieldy. Což není zase tak špatný, záleží opět na názoru hráče a co mu, jaký styl hraní má radši, tak dále. Tak, teď jsem vylepšil už skoro všechny na druhou úroveň, pak se ještě musím vrátit a vylepšit příští kolo. Ten zbytek, tak 12. vlna z 20. Už to skoro je, už jen 8. Mrzí mě. Ta desítka. Tak jich je trošku víc. No, ale trošku to nebudou asi tam ty, ten miniboss, co mi tu prošel před chvilkou. A nebo je to tím, že mám vylepšení ty zbraně, možná, netuším. Tu máš, Rexedo. Nečuma. Tak. Je tu dokonce jeden typ mimozemšťanů, který se dají zabít pouze tím, že jim střílete do těch slabých míst. Protože většina, valná většina vašich sentrin to nedokáže zacílit. A nejsou ani se štítem a tak dále, prostě musíte je zastřelit pouze vy. Ty štíty samozřejmě můžou srazit i nějaký sentriny, ale až třeba na určitém levelu, což může být problém se začátku, takže je lepší. Takže je hodně dobrý investovat. Jsem mu krásně rozprsknul. A teď mi dal zase tyhle ty. Že je to baví furt, že je to baví. Mohl bych upgradeovat. Upgradeuju si Assault. Tak a teď jdu upgradeovat ten zbytek. Tak, co nám tady zbývá? Assault, ne, Gatling. Gatling! A něco mi říká, že bych tady, no. Tady ale bohužel není místo. Jak vidíte, máte přesně daný, kam můžete stavět. Ty bloky a pak z nich stavět další. Což může být trošku problém. Třeba jako teď. OK, takže mám už všechno vylepšený. Mimo samozřejmě slow fieldy mám všechno vylepšení, takže je na řadě co, budeme. No nebo je zpomalím ještě, že tady roztrousím tyhle ty slow fieldy. Vím, že to moc nezabere, protože jich nebude tolik a nebudou za sebou. Dammit, spadnul jsem ze světa, ale naštěstí tu máme ty teleporty. Sice jim moc neuberou, ale nějaká vteřinka by se mohla takhle dobře získat. Je tu ještě nějaký? OK. Tak jo, příští kolo už asi začnu vylepšovat dál ty Gatlingy tady v té první řadě. A pak pokud na to zbude čas, tak vylepším... Tak vylepším i ten, i slow fieldy, ale to už myslím, že už bude konec předtím, než se dobabrám k tomu.